Zdravíčko, to z dalšího z fáze hry Skyforge Open Beta a nyní se nacházím na nové mapě, kterou mám projít jménem Veines. Tak se tím porozhledneme, vypadá to tady docela krásně. Fakt že jo. Takže tam nějakou mapku dole, 7k života, Prostředí vypadá krásně, taková horská lokalita a i sošku tu máme jakousi. Tak, dáme první pokec. We were attacked not far from here, further down the road. After that, we lost contact with one of the patrols. I hope they came out unscathed. Please try to find them. We have civilians here. We can't risk their lives. You'll have to get to the city on your own. Try to find out what's going on there. Okay. Takže. Ale to jsem nechtěl. Ale to jsem chtěl mapku. Dáme se první dolů. Tady máme nějaký quest. A protože potom... Cože... Jo, to je úkol. Jo, v pohodě, ale... To už moc nezbývá. Ty vole, ten vydrží. Ní tebe teda, když nespadnu. Ale na úkolu tady máme víc než dost. Takže jeden, no, dejme tomu 14, 10, 15, 9, takže 29, 39, 48 úkolů. Tří krávo. Takže to jsou jedny mobky do questu a dole jsou druhé, třetí, čtvrté, takže já se to pokusím ponačínat. I já, ty vole. No, toho je tady fakt víc než dost. A potom to všecko pozavíráme postupně. To zkusím natočit maximálně tak 4 videa, ale se podaří, to se uvidí. Tak jeden kluk jsem nedělal, ani nevím jak. Prostě ale je to tak. Takže pojďme se tady potom Missing Patrols. Patrol. Tak, oskenuj to. Jo, to je ten hajzlík, co je v tom dungeonu. Tetin Rift, myslím. Ne, Tetin Rift ne. No nevím, jaké jméno toho dungeonu. Teď máme co sebrat. Ne, oskenovat. Ale tady ještě... Furt tady háže jeden úkol, ale co s tím mám udělat? Nevím, čas ukáže. A tam nějaký item na sbírání, nějaké houbičky. Asi, že by. Jo, mushroom. Třeba 14 000 života. To je teda kvalitní skupina, 2x12 000 života.
Reaper of Dead Fragment, co má sbírat, to si jo. To, ale jsou tady ty úkody pěkně nahouštěné na sebe. Díky za pomoc, frajere. To je co za čtyři toto aura. Tohle teda vyzbírat. Ale... Ty vole, ten život mi jde pěkně dolů. Jau, ty vole, tady ještě zdechnu. Žen ty, kamaráde. Dobrý, nezdechnu. Co to je, pičo, za řev? Oj, oj, oj. Ne, první tebe. Tím dáváš nějaké bonusy nebo co? Dobrý, výhyb úspěšný. Fuj. A bosík. Bum. No, zkusím ho sundat, ale nevím, nevím. Pomoc přišla, výborně. Paladina mu je 71, tak ten je lepší než který mám. 51, 54, 60. Tento půjde z kola ven. Tak, to by bylo. Co to je tady? Ty vole, nějaké veverky. Divné. To musel jsem vyhýbat tomu útoku. To docela dost bolí.
exekučka. Ježiš, už umří, hajzle. Co to bylo? Bylo dobré rozmrdání. Ah, to tam kropí, vole, jak na běžícím páse. Že by tady tohoto sejmout taky, bo... Co tady udělal s tím questem, ty bogo? Furt mi tady svítí a nic. Máš za ten nájezd, ty hňupe. 3 litry, dobrá damage. Dobrý, tak tohle bylo ono. Tyhle už nepotřebuju, tyhle potřebuju. Ještě pár. Tak, taky hotovo. A co dál tady ještě? Tak, nezavazají, potřebu... Ty vole, co to tam je? Piče, zahadice. Hotovka, dobrá. Tak, tady jeden úkol, tady dva, tři. Takže já je připravím a pak budu pokračovat s videem. Takže tady už mám připraveno skoro. A máme tu i boss fight. Doufám, že se mnou půjde na něj. Pojďme na něho. A jakový můj parták momentální, tento paladin. Ha, jsem zabral loot. Ring of Strange, ty pičo, ten je. 270. Ten si zrovna nasadíme. Až tady mám jeden vlastně ten amulet, že? Tak, a ring 270. Takže tady je nejslabší, půjde z kola ven. No, heal bonus mají oba dva. Tady je Strange aspoň, tak tento půjde z kola ven. Discharge a akuračka. No může být... 127. No je to lepší, ale tady zase heal bonus, takže je nasrat. A takový ring. Ještě tady budou lepší. Čekám, ještě mám vás. Jo, mám vás pozabíjet ještě, no tak dobře. Tak, červeňáky hotové. Teď teda připravím tyhle dva questy. Takže dva úkoly mám připravené. V jednom je zničit tady tohle. To o 20. V druhém pobít tady tyhle bastardy. Dobrý, tak ještě jednu partiu. A možná mají tady tohoto frajera. Tak, a ještě bosák. Hm,
No. Půjdeš na něho? Hej, Kryl Lancere. Pojď. No, vidíš to. Tak. 255-kový ring. OK. A tady už to je hotovo. Mhm. Můžu teda sem připravit dva questy a potom ještě budou tady další. Takže úkoly mám připravené. Je tady potřeba zabít tady tyhle typy, které mají krát 4 životy. Hlavně pozor, když začnou nad sebou mávat lasem, jo? Nebo se to mají v rukách. No, na tohle pozor. Tím to bolí jak svině. Já jsem dostal za půlku života. Tak, teďka je examine altar. Anže potom na mě vyběhne tady tento, bez tak. Hajzo. No ba. A tak dá se zabít. Ani nepomůže, to je pizda. Nevadí. Já se zabiju aj sám. A teď ještě tam ty hadice venku. Buď tady je jenom jedna, většinou někdy bývá, anebo celá partia. A celá partia je lepší. Co se mi sem sereš? Dvě procenta, no nekecej. Tak, co kde máme za úkoly? Kterým směrem? Tímto. Ježiš, tady to zase na jedné kopě. A i tady. No nic, to jdeme teda na to. Už mi připraveno, tak opět budeme pokračovat. Ještě aspoň tak dva úkoly dám do tohoto videjka, možná i 3, 4. Uvidí se. Tak, dodělám tento quest. A... já se potřeba zabít tady tyhle smrdy. Okecáme si s tímto a... hele, tahle mobka... tady tam v těch minulých partích nebývala. Jo, to je do dalšího úkolu. OK. Tož to nějak tak prolnulo. Tak, boss, počkat. 101 života, ty vole. To je ovšem výzva.
Že bych to zkusil na solovku. Asi jo. Jau, ty vole, to docela bolelo. A to taky. No, kně si udělej nájezd, kam chceš. Tak. Pičo. Už si ma najezdo začínáš ale srat, kamaráde. Ale mohl by třeba někdo dojít pomoc, teoreticky. V tomto případě bych se nezlobil. Ale běž už to řítí. Tak, vzájemný život. Kolik moc se zbývá? 47 tisíc. No, to půjde. Když si dám pozor na ty nájezdy, tak to půjde v pohodě. Ach jo, to je docela nudný boss. Tak, za chvilku končíš, kamaráde. 20 tisíc pouze, ze stovky. A dobře jsem mu jakože ubral, ani to nějak netrvá. Dobrý, toto jsem potřeboval. Teď když je mana nole. To už nestihneš. 274 ring a 180 modráků, hezky. Tak, tudíž máme jedny questy hotové. Počkat. Jo. To si děláš, prdel. Jo, toto mám hotové. Aha, už jsem se lekl. Teď už bývá akorát tyhle. Jo, OK, takže ještě nám zbývá úkolů stejně dost. Tak, teď pokecáme s Hanou. A
příští web budeme pokračovat. Creatures attacked our farm. My husband is still there. Oh, please find him. I'll be waiting here. Please hurry. I'm begging you. No dobře, Hano, pomůžu ti najít manžela. Si vole, umíš létat, jo? Taky dobrý. No nic, takže pokračování příště. Já vám děkuji za sledování a na viděnou.